No, Co můžu psát? Víš? Jo, takže čau. co to si s tím cvakat? Klávesnice. Ty píšeš ty ani? Ne, já ne. Honzo, to děláš ty? Já nejsem Jo. on, já jsem doktor. Je. Jsi doktor psycho, že jo? Mhm. Dore psycho. Počkejte, já to tady píšu. A tohle je můj. Jak bych to mohl nazvat? Ukaca. Povídačka. Ukaca povídačka. Povídačka, tohle je moje. Přeměním písmo na třeba... Já nevím, kde se to tady přeměňuje. Co je toto za postižený program? Jo, tady změnit styl. Písmo. Takže tohle bude informačka, ne povídačka. Cože? Informačka. To musím vlastně ještě rychle na... 15 minutová. Víc točit nemohu. No chápete to, ne? Dejte mi odběr nebo like. Pokud ne, Cože? pokud mě chcete dát dislike, tak. Braňo, ty něco píšeš? Jo? Sípněte. No, Na vše. A ještě bych přidal tohle. já nic teď dělám na e-mailu. Hotovo. Děláte- Takže končíme, takže Já